Bye. Na ten pocit, kdy jdete pod vodu a musíte udělat ty činnosti, to musí to zaprosit, že není úplně jednoduchý. Já jsem úplně nadšená, protože jsem viděla trenažery, viděla jsem povodňovou nádrž, kam teda já osobně bych nikdy nevezla. A musím říct, že jsem opravdu velice spokojená, protože naši vojáci jsou cvičeni v praxi. A ta praxe znamená, že jsou schopni si simulovat opravdu například i zásady plánování do nějakého boje, ať už naplánovat, kam pojedou tanky, nebo vlastně jakým způsobem se budou pohybovat jednotlivé vlastně části té roty nebo té posádky. Je to simulace, je to na počítačích a musím říct, že to tady skvěle funguje. Na závěr vám ukážeme, jak my jsme schopni udělat, nebo tam je třeba nějaký problém. Takže to se na to. Tak pro mě jako pro velitele centra simulačních a trenažerových technologií ty dojmy jsou naprosto úžasné. Za prvé bezprostřednostní paní ministryně, za druhé v tom, že nás vyslechla, měla čas na nás a že jsme si prošli naší současnou simulační a trenažerovou technologií a tak, jak vzpomenula paní ministryně, máme velkou podporu u ní a u jejich podřízených zaměstnanců k tomu, aby jsme mohli naše centrum dál rozvíjet a modernizovat. My v současné době hlavně pracujeme na tom naším hlavním cíli a to je rozvoj našeho centra spojené s výstavbou nového objektu, tak aby jsme byli propojovatelní a propojeni jako Centrum simulačních trenažerových technologií se státy NATO napříč všemi centry a velitelstvími v rámci NATO. Takže tam budeme potřebovat tuto podporu, tak aby jsme tento projekt a tuhletu konečnou stavební záležitost dotáhli do konce v horizontu roku 2021 až 2022. Thank you.